Můžu? Mhm. Tak můžu, takže 3, 2, 1. Takže my vás vítáme u našeho dalšího videa a dneska je to se mnou kámoš Aplay.cz. Apple.cz, víte, takže vás tady zdravím lidičky, někteří mě už znáte určitě, udělal jsem video z Battlefieldu, abyste viděli, že nenatáčíme s Čechama, že se sobec natáčíme se Slovákama, jak jste to viděli, i Team Fortress tam mám, takže doufám, že se vám toto video taky bude líbit. Takže čus. Počkej, stůj. No, hej, já nejsem rybička. Seš? Auwajs. No. Hele, pojď radši to, Ale rabovat. tady někdo bydlí, ty vole. Co? Tady někdo bydlí. No co? No tak jo. Rabování je lepší. A určitě si můžete všimnout, že jsem dlouho nenatáčel i ten Minecraft. No, já jsem ho natáčel, ale na starém channelu, který nechci říct, protože by mě ty lidi nesnášeli, protože to byl tak hrozný channel. Jako, doufám, že ty, kteří se na mě teď dívají, snad o tom starém nevědějí, takže... Ale, no doufám, ale kdyby musíš oni mít... věděli, tak asi nepřijdu, na který to přijde. Ale musíš mít cigání oko na železo i. Cigání oko na železo. Hele, já tady jdu, to je hnusný. Hej, sakej i to, ty piloty, ty se nám budou hodit na tu farmu, jako si z nich uděláme farmu. Jo, a sakej to břízový dřevo, já chci. No, pak budeme mít hodně dřeva a i ty to čes bílej. A ty, to nejde vlastně, ne, to nejde, ty cedule. Mně se úplně nejvíc líbí to břízový tobě. No, mě taky úplně. Že je úplně takový světlý. Jo. Tady tohle necháme, tady je asi rezidence. Jo, oni tady mají někde resky, že jo? A někde ne. Ale hlavně tady grifují ty schody, jo? Ty se budou hodit. Ne, ty schody ne, ty vole, to jsou register. No, to, já jsem je zkoušel, ale nejdou, takže nejdou prostě. Škoda. Už tam mají jako, že by jako... No, prostě tam mají už to lesku s tím. Hej, ty dva zase beru. Ne, tady je leska, ty vole. No jo, no, právě proto jsem to negrifoval. Ale naštěstí oni uplotují. Ty vole, uhněj, nebo tě bouchnu. He, ale já si přeměním teď dřevo. Chci říct, kolik mám už staků? 1, 2, 3, 4 a mám 4 staky a 49. Hej, ale sbírej i tady tohle, protože to se bude hodit. Co? Jo, ty ploty takový. Ne, ty ploty ne, ty dřeva normální, co ještě nejsou jako, že by jako ještě... Uhlazený. No, jako, že... No, že ještě nejsou jako hotová, jako... Jo, hele, prosím tě, mám taky nechat pár těch, ještě ne, prostě těch, který ještě nejsou přeměněny na ty prkínka. Jo, ne. I těch. Ty zbílej, ty se budou hodit a z nich vypadnou vždycky ty 4, takže víc o tom, jako že by. Já jsem mám právě nechat i pár těch nepřeměněných. Hej, selem na to už toho máme hodně, to tady za chvíli přijde třeba adminy. Kdyby teď někdo úplně tady... Někdo byl, přísám, tam někdo byl. Zdrhej! Jo, já ho taky vidím, takže je to prdele. Tyhle zdrhej! Ale počkej, vlastně, když, jak admin říkal, já jsem si čet pravidla. Ty jsi nedal na spavně pozor, já si čet pravidla, takže... on mě zabije. Nezabije? He, takže oni v podstatě... Hej, oni mě chtějí zabít! A co myslíš, že mě? Teď jsou to kanibalové, co si jako myslíš? Prutem, jo? Ale kamarády, ty to máš lepší. Hej, ale oni... Tady je už PvP? Není. Ne, nezabijej je. Oni se s náma hrají. Aha. Co dělají ty vole, zdrhej, dělej, oni nás nenechají. Dělej. A kam? No to je ty vole, kudy asi jdu, Hej, nepojďme ještě rozgrýfovat tyhle baráčky? Bože, kde seš? Tady. Už běžím. Já jsem tady na tom mostě furt. Na jakým ty vole, pojď sem. Kam? Pojď zpátky ty vole. Jo. A nebo z toho vole, jinak tě fakt už zmrátí. Já už jsem tam zpět. No tak jak můžete vidět, dámy a pánové, tohle je úplně skvělé. Ty vole, no aha. No tak pojď zpátky, ne ty vole, já jdu asi kam do prdele. Aha, ty myslíš tam, na druhou stranu.
No, kam asi, Ale my no. jsme přišli z tamté strany, tak já jako říkal jsi zpátky, že jo, tak já nevím. No, já neříkal zpátky, já říkal tam, víš. Říkal jsi tam zpátky. Hej, to uhlí nejde, abys to věděl, tady mají tu lesku. Hele, takovouhle farmičku si asi uděláme. Doprčíc, hele, zapomněl jsem ti říct, že jsme taky seká kalesnice, protože já na to včera byl džus. A co jsem to s tím zase kuřilo? Ty jsi na to bylo džus. No, takže se mi občas, právě se mi to tam lepí, takže vždycky, když zmáčknu nějaký písmenko, tak se mi to prostě úplně, třeba to písmenko zůstane dole, takže se nedivte diváci, takže ten panáček je třeba nevolatelný. A kde seš ty? No, já jsem tady nahoře. Vidím tě. No, Takže jako dělej. vás diváci za to, co se omlouvám. Samozřejmě klávesnici se ženu co nejdřív, protože, ale teď opravdu to nějak s ní už vydržím. Ty 2 měsíce do prázdnin, protože o prázdniny stejně jedu na paintballách, takže paintballový tábor, takže to by nemělo cenu teď kupovat, takže on bude i nový počítač, takže doufám, no, teď už to s tím nějak přežijete, doufám. A samozřejmě z Battlefieldu se omlouvám, že jsou tam strašní lagy, ale prostě můj počítač to neutáhne Jo. už. Natáče hra Battlefield, ještě mít otevřený Origin a tak, že jo, to prostě jinak, to prostě nejde, že jo, protože u toho Battle musíte mít Origin otevřený a ne, že jo. A ještě No, prosím tě, rozuměli jsme. A kde seš vůbec? ale tak po těchto takových těch žebřících. Já už tě vidím, už tě vidím. Počkat, a tady už je PvP? Zkus to normálně rukou. Ne, není. Jo, dobrý. Protože já nesnáším server, kde je PvPčko. Já tak... Přijde nějaký hajzl a zabije tě a Automatické uložení. Uložení Jo, no, mě taky se to ukázalo, kde seš? Já jsem tady za těma stromama. Já jsem někde u stromu. Což někde v prdeli. Jsem tady v prdeli, pomoc mi. Jo, Tady hej. v prdeli. Jsem ti říkal, že jsem v prdeli, ne? No ježiš, proč jsem se to schoval? Hej, a kolik uděláme těch paletů teda? Asi 5, ne? Asi 5, no. No, jo. Bude stačit. Možná i víc, že jo, Hej, čum na to tam dolů. Au. Kde seš? Tady, slepouši. A co mě jako zabíjíš? Co mě chceš zabít? Hej, já tam skočím. Jump. Jsi náš prdel. Já mám jenom 4 srdíčka, neskáču, než. No, Skáči, já já jsem... půl mám. Já měl... Jo, jak se dostanu dolů? No jako Jde na ně, tak tady, potom ne. Poliana. A máš vůbec jídlo. Jo, mám No. ještě 12 propeček. Tak abys nechcípl. Já se podívám tady, co je. A ježiš, já jsem vlastně zapomněl, že když se najím, tak jsem to začne healovat. No já jsem debil. No, začne. Jde to No, healovat? no. Tam je leska, takže tam nechoď. Jo, no, to jsem už... Hej, kde si postavíme? Hej, musíme vzít ještě písek na okna. A jo, tak hube. Kde seš? Já ho tady beru. Máš A já se beru to ovci, protože potřebujeme i to. Já je postava. pozabím a potom když tak udělám postavu. Okay. Až budeme mít dost vlny, tady jsem ještě někde viděl prasa, mám brát taky prasata. Jo, ty prasata si nám budou hodit. Hele, ale víš, že můžeš udělat semínka z těch, když najdeš třeba tu, já nevím. Jo, melon a to. No, melon, kde si takto.